Ráda bych vás přivítala při posledním lednovém ohlednutí za děním na Hlučínsku. Bez pochyby tomuto období vládnou plesy, ale také mimo to se obce věnují různým investicím a dalším kulturním akcím. Pojďme se společně nyní podívat na souhrn toho nejzajímavějšího. Stará hasičská vozidla budou na Hlučínsku nahrazena novými. Oblíbená kvízová soutěž ovládla už i Bohuslavice. Možné budoucí prvňáčky přivítali na zápise v Bobrovníkách. Na Hlučínsku se lidé baví na plesech. S kamerou jsme navštívili akci spojenou se slavnostním předáním hasičských vozidel a další techniky. Jen Hlučínsko se rozroste o několik nových automobilů. Celkem 5 vozů pro sbory dobrovolných hasičů a 6 vozů pro zdravotníky se slavnostně předávalo v prostorách Trojhalí v Ostravě. V tuto chvíli se bude předávat 50 dopravních automobilů pro jednotky sboru dobrovolných hasičů, 6 plošin se záchranářskou výškou 40 metrů pro hasičský záchranný sbor Moravskoslezského kraje a jeden 55-metrový žebřík. Zástupce krajského ředitele hasičského sboru Moravskoslezského kraje popřál spolu s dalšími hosty hasičům mnoho zdaru k užívání nové techniky. Ty vozidla nahradí stará vozidla vesměs AVIE, které byly starší než 20 let a dostanou novou moderní techniku, která je plně vybavená pro různé typy technických zásahů. Slavnostní předávání klíčů jednotlivým zástupcům byly opravdu slavnostní a výjimečné okamžiky. Nové hasičské vozy byly předány jednotkám dobrovolných hasičů na Hlučínsku a jejich výbava je na špičkové profesionální úrovni. Do našeho regionu zamířilo 7 těchto nových vozů. Užívat je budou sbory dobrovolných hasičů v Kravařích, Bolaticích, Bohuslavicích, v Hlučíně a Darkovicích. Z nových vozů se těší dobrovolní hasiči z ostravského obvodu Petřkovice a Hošťálkovice. Jsou financovaný prostřednictvím krajského úřadu Moravskoslezského kraje, jsou financovaný z IROPu. Je to krásné, že prostě takové množství vozidel půjde na jednotky do celého Moravskoslezského kraje. Já jsem nesmírně rád, že i Kravaře budou dovybaveny, protože veškeré tato technika bude jak pro používání, to znamená klasické zasahy, protože je zařazena do integrovaného záchranného systému, tak může sloužit i pro různé další aktivity spojené prakticky s činností dobrovolných hasičů. Bude využívat pro některé zásahy, je plně vybavené a díky dotacím Evropské unie a Moravskoslezskému kraji tento krásný prostředek bude k dispozici. Na součástí té výbavy je nová moderní přenosná stříkačka, která oproti starým stříkačkám má výkon 16 litrů minutově. Dále jsou tam 2 další čerpadla, jednak kalové čerpadlo s elektrickým pohonem pro případ povodní a druhé je kalové čerpadlo s motorickým pohonem pro případ povodní s výkonem 12 litrů minutově. Je tam plovoucí čerpadlo, dále zde máme různé druhy armatur, hadic, je zde přístroj na vysokotlaké hašení, to znamená čerpadlo, které dává 20 litrů minutově, tomu je 300 litrová nádrž. Je zde elektrocentrála, jsou zde žebříky, jsou zde savice a je zde pila a další technické prostředky. Jsem šťastný, že naše jednotka bude posílena o takovýto nádherný stroj, navíc s plnou výbavou. Já jsem neskutečně ráda, že se to podařilo i Hlučínu samotnému. Musím říct, že máme velmi šikovné lidi, kteří se o to zasloužili. Jsou to opravdu srdcáři. Ta práce kolem toho, abyste toto vozidlo získal, není jednoduchá. A oni jsou opravdu velmi šikovní a za to jim děkuji. Tyto automobily byly rozdávány jednotkám od 3. stupně na základě toho, jak starý mají svůj dopravní automobil. Vzhledem k tomu, že opravdu naše AVIA už je stařička a vyžaduje množství peněz na různé opravy, tak jsme se dostali tady do tohoto seznamu a můžeme se radovat z takového nového vozu. Hasičské vozy se po ukončení ceremoniálu rozjeli do nových působišť. Samozřejmě, že naší snahou je nejenom vybavit ty jednotky sboru dobrovolných hasičů dobrou technikou, ale také si přát, aby ji užívali. Na rozdíl od politiků, já si přeju, aby využívají co nejvíce, tak aby to bylo ku prospěchu občanům, aby to bylo ku prospěchu městům a obcím tam, kde ta technika přijde. V Bohuslavicích se inspirovali oblíbenou kvízovou soutěží a v roce 2016 tak společně zahájili novou úspěšnou tradici.
Své znalosti nejen z oboru hudby, filmu a všeobecného přehledu si ověřili přítomní hosté a zároveň soutěžící v Bohuslavicích. Po okolí se tak rozběhla teďka taková, no tradice ještě asi ne, ale takové soutěže vlastně, jsou to kvízy, vědomostní kvízy různými tématy, takže jsme se rozhodli vlastně taky tady jeden uspořádat, vyzkoušet, jestli na to lidi uslyší, jestli to bude bavit, takže jsme se sedli s kamarádama a vlastně dali jsme jeden dohromady. Jednotlivé otázky byly předem perfektně připraveny, jasně formulovány a nekompromisně obodovány. Nápovědou byla videoprezentace jednotlivých otázek, včetně fotografií. Vlastně tam byly ty pohádky, dále se tam samozřejmě ptali jsme se na nějaké aktuální dění, nějaký přehled všeobecný, potom něco málo z historie samozřejmě, ať už obce, potom nějaká zajímavá místa, vlastně, které se nacházejí v okolí obce, takže i něco na tyto témata. A něco málo taky samozřejmě z hudby, takže filmová hudba, soundtracky, něco taky hard and heavy, popřípadě takové ty tvrdší kapely. Některé otázky byly složité, nad jinými se soutěžící usmívali. Spokojenost byla znát na všech tvářích. No, některá témata jsou těžší, ale myslím si, že jako tým jsme si s tím jak tak dobře poradili, zatím si vedeme dobře. Já svůj tým musím zhodnotit strašně kladně, protože nám to jde zatím úplně super, zatím jsme na prvním místě tady s kolegy. A strašně kladně hodnotím kluky, že se toho ujali, protože už mi slibovali po prvním našem kvízu, že něco bude v Bohuslavicích a jsem strašně ráda, že to dotáhli do konce. Je to úžasná akce, moc se jim povedla. Otázky jsou ale těžké. Jsme možná na předposledním místě, ale my to ještě zvrátíme. Nevím. Uvidíme, no, jak to dopadne. Otázky jsou velice jednoduché, určitě to vyhrajeme. Pobavit se a vyzkoušet si své znalosti přišli na 20 občanů. Dneska se tady sešlo celkem 5 týmů. Pokud si někdo to doufá, tak může být klidně sám, ale maximum je 5 lidí. Místní Vlašáky nakonec přeskočil přes polní tým Bad Bad Company. Tato akce se konala poprvé, ale podle velkého zájmu občanů jistě ne naposled. Každý budoucí žáček první třídy musí nejprve projít zápisem do školy, kde se pod dohledem zkušených pedagogů děti předvedou, zda jsou na povinnou školní docházku připraveni. V lednu se otevřela základní škola v Bobrovníkách budoucím prvňáčkům. Děti společně s rodiči přišly k zápisu do prvního ročníku, do kterého nastoupí v září. Čekáme, že přijde asi 16 dětí. Zatím to teda vypadá podle těch seznamů, jak mám před sebou, že odklad bude možná jeden, takže děti vypadá, že jsou velmi zralé a připravené v letošním roce. Na předškoláky čekalo několik úkolů. Musí umět poznat barvy, geometrické tvary, zaspívat písničku, popřípadě říct básničku, měli by vědět, jak se jmenují, takže takové ty základní informace. Některé šikovné děti povídají i pohádky. Takže záleží, jak ty děti jsou výřečné. Postavit z vás Sněhuláka, vločky, vločky, jak jste byté, škoda, že se rozpouštíte. Budoucí školáci v Hlučině Bobrovníkách svou školu dobře znají. Jedenkrát měsíčně usedají do školních lavic a seznamují se s učitelkami i prostorami školy, plní úkoly, prostě jako opravdoví školáci. Náš Ondřej se do školy těší. Už se těší na úkoly, které bude dělat ve škole i doma. Hanička se do školy moc těšila a já myslím, že připravovat se nemusela, protože ve školce mají pořádnou průpravu a přípravu, takže jedni se schází. Moc jsem se těšila do školy, moc se mi tady líbí. Tady sice moc pracují hezky, moc se mi tahle škola líbí a moc se těším, až sem půjdu a učit. Ondřík se těšil a pracovali, maminka hlavně pracovala s ním, ale on je takový v celku od přírody zvídavý, takže to nebyl žádný problém. Mě nejvíc bavilo, jak jsme kreslili, jak jsme byli ve škole a kreslili. Jednotlivým dětem se při zápisu vždy věnovala jedna paní učitelka a formou rozhovoru děti počítali, přednášeli, barvili, doplňovali a tak dále. Rohovem se linula vůně zvěřinových dobrot v rámci tradičních hodů, které se rok od roku těší vyšší a vyšší návštěvnosti. Myslivecké sdružení v Rohově každoročně třetí sobotu v měsíci lednu pořádá zvěřinové hody. Připravili jsme si kmeny, danči na smetaně, divočák, vepřo, knedlo, zelo a danči guláš.
Nejen místní si tak již navykli v tomto datu navštívit obecní dům a vychutnat si nezvyklé kulinářské speciality. Pro tento den byly připraveny stovky porcí. Přibližně máme asi 350 porcí. Máme připravených 300-350 porcí. Opravdu smekám, jsem moc rád, že se jim to zase podařilo. Tak dneska už můžu říct po pár letech, že opravdu je to víceméně tradiční akce, která má vzrůstající tendenci. Já jsem přišel na všechno, mám všechno rád, ale loni jsem měl divočaka a letos jsem si dal Daňka a guláček. Úplně vynikající, úžasné to bylo. Tak. No, objednal jsem si dneska Danči na smetáně, výborné to bylo. No výborné, moc dobré, jenom hodně toho je. Trápím se s tím. My jsme si objednali svíčkovou. Já určitě vyzkouším to nejlepší, co mají, ale taky Danči na smetaně, nějaký guláš. Takže já, i kdybych si dal cokoliv, tak mají všechno dobré. Na místě je rozhodně ocenit práci všech aktivních lidí, díky kterým je tato akce rok od roku úspěšnější. Jsou to většinou myslivci našeho sdružení, je to akorát někteří, kteří tu chodí každoročně, nám pomáhají. No práce to je hodně, ale bohužel dneska bez práce nejsou koláče. Chtěl bych poděkovat všem, kteří se podíleli nejenom na vlastní akci, ale už na přípravě. To je zhánění zvěřiny, vykosťování, odblaňování a tak dále a tak dále. Té práce je strašně hodně. Doprovodným programem byla také letos bohatá tombola v duchu tématu. No tak, jak jsem řekl, že máme bohatou tombolu, tak první cena je Daněk, kterého pravděpodobně asi uvidíte, druhá cena je divočák a třetí cena je srnče, 5 zajíců a 10 parů bažantů. No a samozřejmě kromě toho ještě další drobné ceny, jako je myslivecka, která tež patří k myslivcům a k tomuto, no a další ceny. Plesová sezóna v lednu hýbe Hlučínskem. Organizují se různé večírky, ale i tématické bály. Ve čtvrtém lednovém víkendu se tak uskutečnil ve Velkých Hušticích obecní ples. Máme prostě vyprodáno a kdyby ještě jsme měli lístky navíc, tak ještě pořád ještě bychom mohli prodávat, ale stále není nafukovací. Ale my jsme rádi, že lidi přišli. Doufáme, že se ples vydaří a že všichni budou spokojeni, že uděláme radost spoustě lidí, kteří přišli a vyhrali nějakou pěknou cenu. Nedílnou součástí plesu byla samozřejmě kapela, která návštěvníkům během večera servírovala různé taneční žánry. Letos poprvé máme jinou kapelu, než jsme dřív měli, a máme kapelu Uniko. Inspiraci pak všichni mohli nalézt při představení profesionálního tanečního páru. Ten přítomným dokonce některá taneční moudra předal při názorné ukázce. Letos máme takový kulturní program, že tady byla předtančující dvojice. Myslím si, že ještě program bude pokračovat, protože ještě budeme tady mít nějaké latinskoamerické tance, které ta dotyčná dvojice profesionálů se bude snažit naučit i naše tady místní občany, takže já doufám, že bude plný parket. Bohatá tombola, vyzdobené prostory, výborná rodinná pohoda a nálada, to vše si užívali občané na seniorském večírku ve Velkých Hošticích. Připravili jsme si seniorský večírek tady v našich prostorách na zámku. Máme ten večírek připravený i s tombolou a s takovým naším malým programem. Zájem byl velký, sál byl zcela zaplněn. Pořadatelé a hosté se sami podíleli nejen na přípravách a průběhu večírku, ale také na zajištění tomboly. Každý z členů seniorů přinese nějakou maličkost. Taneční vystoupení dam z country salonu bylo báječné. Se hosté rozcházeli ve výborné náladě. Doufám, že první měsíc nového roku jste zakončili úspěšně a užili jste si plesovou lednovou nadílku. Pokud jste ještě bál nestihli, v únoru budete mít jistě další šanci. My můžeme slíbit, že vás o jejich dění budeme i nadále informovat. Já děkuji v tuto chvíli za pozornost a příští týden se bude těšit kolegyně.